Ahoj Freak, zdraví vás Defy u další reakčky na oficiální gameplay trailer k nadcházejícímu hernímu balíčku Destiny 4 Star Wars a výprava do Batu. A já jsem to dávala do skupiny, že nevím, jestli chci na to dělat reakčku, ale někdo mi napsal, že by ho zajímal můj názor. Mám galaktický vlasy, který si potom hned půjdu rozčesat. A nicméně jo, takže se do toho asi pustíme na samý začátek. Nevím, jestli vám to budu chtít překládat, nicméně asi si tam k tomu příběhu řekneme. Okay. Whoa, not cool. You'll never make any friends that way. A few days ago, in a neighborhood not too far away, Cora dreamt of something bigger than the world she knew. Suddenly, a mysterious caller promised the adventure of a lifetime. And in an instant, Cora was swept away to Black Spire Outpost on Batuu. Cora was in shock. I mean, there were aliens, and droids, and blue milk. Why was it blue? Also, she had new clothes. You know what? I'm gonna change this real quick. Let's see. Ooh, I like that. It says I'm cool, but not trying too hard. Anyway, Cora set out to explore more of Batuu. While devouring a plate of delicious Ronto wraps, an especially nosy Abednito named Loose Tongue shared some unsolicited advice. If it's intel you're after, head to Ogre's Cantina. Talk to DJ Rex, he whispered. Cora entered the vile den of crime and deviance, only to find what looked like a pretty good time. And at the center of all the fun, DJ Rex. The droid was eager to talk. Apparently, three groups had recently set up occupation on Batuu. The Resistance was gathering forces outside the city, the nefarious First Order had taken over an area downtown, and the scoundrels had been trying to get rich off both every chance they got. Each group would pay a handsome reward to anyone looking to help their cause, and Cora could use the credits. She just had to choose her path. It was an exciting time for Cora. She completed many missions, collected rare items, recruited new members, became a spy, even flew starships. Most of the time, she could handle a mission on her own, solo style, but occasionally she could use a little help. Luckily, Cora brought her droid. Oh, right, her droid. Where is my mind? Let's go back. Before going on her next mission, Cora headed to the droid depot. There were many options, but she loved this little BB unit. So she paid the credits and named her BBQD. Cutie, for short. Oh, what a little cutie. Cutie proved very useful while on missions, causing distractions, taking out obstacles, slicing panels, but really just being a great friend. Look at her. You're the best, cutie. Anyway, back to the mission. Oh, wait. Lightsabers! What did I forget about? Okay, so the very first thing Cora did was get her own lightsaber! So cool! Look at that thing! Okay, we've gotten way off course. Missions! Okay, so, after many successful missions, people started to take notice of Cora's effect on Batuu. And as her reputation grew, she made friends with some truly inspiring people. Cora made a pretty good living on those missions. Rewarded with promotions, antiquities from another era, all the galactic credits a person could want. She thought she'd never leave. But then she remembered where she was from, who she was. It was time to go home. Plus, this guy had a temper. Cora returned to Batuu several times and had many adventures. She made her dreams come true. But the one thing she never could have dreamt of was little Cutie. Begin your Sims Star Wars story in the Sims 4 Journey to Batuu game pack. OK, takže já si myslím, že to je jako všechno. A jedna věc se mi tam zalíbila, a to je ten hazard o ty prachy. co se týče, já nevím, já vám to, když tak komentuju, prostě to znova.
Vidíte prostě nad těma příšerkama takový znaky, které asi budou s něčím souviset. Myslím si, že tam jsou tři ty znaky, a takže tam budou podle mě tři mise. Tady, že prostě jí nějaký záhadný člověk zavolal a s tím, že jí nabídne dobrodružství, celoživotní dobrodružství. No, prostě. Tohle nevím, co je Black Spire Outpost. Nějaký, něco jí tam odvezlo. Odneslo. Co se týče těch mimozemšťanů, jak jsem říkala teda v tom minulém traileru, v té reakčce, tak se to zdá, že to prostě nejsou masky. Že jakoby, když se podíváte tady na tohle siminku vzadu, tak ona mluví, jo, takže tam prostě tyhle ty příšerky budou komunikovat, což je, vidíte prostě, že to je nějaký skin, či prostě nějaký přídavky jakoby do té hry. Tady on má zase vytetovaný, a nevím prostě, co je tak šíleně úžasného na tom mít modrý mlíko. A ty jídla vypadají docela tlasty, tady tlasty zadu se mi, některý ty jídla se mi hodně líbí. A podívejte se tady na tohohle, tenhle ten taky jakoby má jenom, nevím, jak je to přesně jako vytvořený. Tady vidíme, jak je strašně moc jakoby možností, co mít na sebe, přitom tam je jenom pár kousků, nicméně OK. Ani víc bych jich nepotřebovala. A ona tady říká, že jsou nějaký rontov rapy, skvělý, výborný. A vypadají pěkně, tlasta semínka, mimozemšťanka si nese jaký, nevím, jestli to bude prostě nějaký jídlo, který asi to je z těch Star Wars, já nevím, co oni tam jedí, ty příšerky. Tady, že prostě se má promluvit s nějakým DJem Rexem. Tamhle právě pařili. A je to tady, vidíte, tady pařej. A tam ještě v jednom tom záběru bude. Zase semínka vypadá dobře. I on podle mě bude mluvit. Takže tady tímhle tím. A tam ještě v jednom záběru bude, že fakt tam jakoby budou simulány. A tady máme nějaký párky, rýži, hrášek, takže docela normální jídlo. Tady tu vlastně pár nějaký donut politej, což se mi docela líbí. Vidíte, podívejte se na tohodle. Prostě není maska, on bude mluvit, podle mě. A že to je DJ Rex. Dostal nějakou první. A tady máme prostě ty skupiny a platí nějaký odměny komukoliv, kdo jim jakoby pomůže. A takže tady máme jí, která reprezentuje tenhle ten znak, jeho, který reprezentuje tenhle ten znak, a tady tohodle. Tak to jsem ještě neviděla. A reprezentuje tlaste žlutý znak. Což znamená, že tam budou asi tři různé nějaký prostě podle mě teda nějaký výzvy, a který budou potřeba splnit. Já si myslím, že
Wow, to byla hezká siminka. Tadle ta zelená. Já si myslím, že pokud budu dělat teda na to nějaký video, tak si uděláme třeba jednu misi. A díky vám to určitě všechno ukáže. Já si myslím, že to prostě jakoby není pro mě. Tohle to jsem z toho byla úplně jako naštvaná. Že se jako ona jde teda koupit nějakého toho droida. Tady prostě vidíte... že tam jsou ti droidi. A že vlastně si vyberete hlavu a tělo. Vypadá to, že tam je teda šíleně strašně moc možností, ale když si to vezmete, tak tady tyhle ty prostě jsou všechny stejně krát jinak barevný. Tyhle ty dvě a tyhle ty tři a pak tady máte takhle to tělo. No. Škoda mluvit, je to debily, tak to je prostě, ona se vytvoří a nějakého droida cutieho a prostě nejlepší kámoš na světě, kdyby nám tam dali koně, tak to bude asi milionkrát lepší. Like seriously. Taky ušpiněný prostě cutie. Tady určitě budeme nějaký skilly, tady píšou. A budeme moc pouštět hudbu a můžete s ním mít nějaký vztah. Rozhodně, já nevím, kdo si pamatuje na dobu budoucnosti, jak jsem měla Bibu. A ty byly rozkošnější, prostě ty byly úplně tak strašně cute, ale tohle to prostě cute není. Není. Prostě je to fuj. Nechci takovýhle robota, prostě ne. No, tady, že tady má ten světelný meč. A že samozřejmě je to práce. A s tím mečem, že jo. A tím, že prostě má za sebou many, já nevím, jako jak moc je many u nich. A hodně úspěšných misí, tak si to začínají lidi prostě všímat. A jak jim obyvatelé Batu si to začínají všímat, jak jim akorát efekt a na celkové Batu, tady si myslím, že se přeply ty vlajky, ne? Jo. Tady se tam dala ta vlajka. A roste jí také reputace, udělal se nějaký přátelé a někteří jsou velice inspirativní lidé. Nevím, kdo jsou ti dva. Tam je to ten Darth Vader. A takže jsou tam peníze, nebo tam nejsou? Já si myslím, že se o ty simoleony hrát bude, ale myslím si, že tam teďkon ty simoleony nevidím, tak jsem se asi překoukla. Ono by to bylo asi dost divný, kdyby tam byly. Není tohle simoleon? Nebo je to ta kartička? I don't know. No a ona prostě to tam jakoby to spáchá nějaký ty věci. Vrátí se teda jakoby domů. A udělá si své vlastní Batu jako z domova. A nesmí zapomenout na svého cutieho, kterého si teda můžete přinést zpátky do svého sousedství. Doufám, že ty potvory všechny nebudou lítat v normálních světech, jinak si to určitě odinstaluju. A nicméně závěrem já to nějak jakoby nechci hejtit šíleně, protože vy víte můj názor, že se mi to prostě nelíbí, že mi to nic neříká, je to jako hezky udělaný, ale prostě jako tam to chtělo strašně málo lidí tady tohle, takže EA mi přijde, že neposlouchá, že to byl určitý tah, že Disney na ně prostě nějakým způsobem asi tlačilo, aby vydali
něco, co se týče Star Wars. Myslím, že EA vydal už jednu Star Wars hru, ale že jim končí ten partnership a prostě potřebovali, aby něco jakoby EA udělalo ještě. Takže udělám na to nějaký jedno, dvě videa, ale mrkejte na Adíkův channel, protože o Star Wars ví jakoby víc. Je z toho i víc nadšenější. Já popravdě fakt, za mě to je fakt něco, co vůbec jakože to absolutně to ve mně nevyvolává žádný emoce, možná nějaký negativní. A naštvanost už mě přešla, protože prostě jako proč se naštvávat kvůli takovýhle blbosti ve finále. Takže jo, mějte se úžasně skvěle krásně, nejkrásněji, hrajte simíky a napište mi do komentáře, co si o tomhle všem myslíte vy a jestli si to vůbec koupíte. A za mě to bylo všechno, mějte se krásně, hrajte Sims a příště se. Ahoj Freaks, ahoj, love you.